Ahoj ty lidi, vítejte u z tého dílu hodnotím vaše kanály. Je to neuvěřitelné, jo. To myslím nikdo nemá, takovou stabilitu. 3-1 sérii a já už hodnotím vaše kanály dlouho, teda tu sérii dělám dlouho. A proto jsem rád, že jsem se dočkal z tého dílu, což byl takový ten bod, na který jsem se chtěl dostat, jo. Takový ten milník, jak se říká v GTAčku, nebo říkal. A co jsi to chtěl? Jo, že původně jsem chtěl, nebo přemýšlel jsem, byl jsem tak na váškách, jestli udělat nějaký speciál, prostý díl, ale řekl jsem si, že ne, protože každé hodnocení je speciální, jo, protože v každém hodnocení je nový kanál, speciálně nějaký týpek nebo někdo, kterého můžete odebírat, takže i v tomto díle možná najdete svého nového oblíbence, kterého jste předtím neznali a díky hodnotím vaše kanály jste ho poznali. Tak, jdeme na to a první kanál, který dneska budu hodnotit, se jmenuje Henrix. Henrix, OK. Profilový obrázek se mi nelíbí, protože není dobře nasvícený. Jinak klasika, tvář v profilovém obrázku se mi líbí, já sám vnímám, že jo. Já sám tak mám udělaný profilový obrázek a jenom dobře nasvítit tu tvář, jo. To světlo nedávat ze strany, ale z přední části obličeje. Ne. A co se týče banneru, líbí se mi. Je to takové hravé, jo. Normálně si to asi někdo udělal v malování. Z začátku se to dá. Jsem zvědavý, jak se to bude vyvíjet, co bude tvůj další banner a takhle, jo. Ale je to zapamatovatelné. Pojďme na videa se podívat. Náhledovky, no. Čeho jsem si všiml je, že tady máš jiné fonty a že to není sjednocené, no. To mi vadí. Jo, tady máš takový font a ty fonty nejsou vystínované. To se mi tak líbí, to vystínování fontů a tady to nemáš, jo. Tady prostě máš 14-19 a takhle a máš tady různé fonty. Není to jednotné. Ale pojďme na video. Lukas Doub se psychicky zroutil. Sleduji jinak Sunday Session, ale proč to tady máš ve videu? Pekný podvečer prajem všetkým poslucháčom. Ahoj. A začal by som asi tak ako nezvyčajným niečím, čo máš na tvári. Hej. Je to rúško. Pretočím. Co by se stalo, kdybych přestal točit? Točit, myslím, jako Roblox. Hej, to se mi vůbec nelíbí. Tohle video by si neměl být na kanále. Nelíbí se mi ten rap, nelíbí se mi ten střih, co tam byl na začátku, a nepochopil jsem ten vtip. Jo, nelíbilo se mi tohle video. Pojďme si dát nejhorší remaster všech dob Mafie 2, tvé poslední video. Na úvod bych rád uvedl, jako co se úvodu dělá, že Mafie 1 je nejlepší her vůbec. Na Steamu mám na ní přes 50 hodin. O to více mě mrzí, že musím dělat tohoto video. Takže takové shrnutí, jo. To intro nevypadá dobře. Tohle z toho litací auto a nějaká hudba nevypadá to dobře. Ty jsi mluvil tak moc rychle, nebo jsi neartikuloval. Jo, každý s tím má problémy, nebo měl problémy. Ale snaž se to dát pomalu, v klidu, držet si tu výslovnost, i když chci říct fakt důležité věci pro tebe, tak to říct s klidem a aby tomu hlavně lidi rozuměli, protože jo, je super sice, že chceš říct důležité věci a že to chceš říct rychle, ale je důležité, aby to publikum ti rozumělo, jinak to je vlastně k ničemu, že? To vyhrkneš. Takže pomalu. A slyšel jsem tam nějaký šum. Pojď si to poslechnout se mnou. Když jsi dospěl, tak se pro něj za to?
Tak Hangar 13 je přesně jako Král Midas. Akorát čokoliv se... V pozadí máš šum, jo? Zkus to odstranit třeba přes Audacity nebo přes nějaký takový program. A jinak mluvíš dobře, máš dobrý hlas na to. Hangar 13 zatkne, je odpad. Takže Mafia 2, defi... A líbí se mi, že to máš takhle udělané tu políčku a takhle dobrá místnost, plakáty, líbí se mi to, jde to vidět, že jsi takový herní typek, knihy tam máš. Takhle je škoda, že to nemáš tu kameru víc takhle dolů, protože mi přijde, že tady máš jenom tady tohle sto, tu část. A kdybys to měl celé, jak mají ostatní, nebo aspoň pocit, tak to vypadalo lépe. Fakt věř tomu, že to vypadalo lépe potom v celkovém vzhledu. Přetočíme se to tady nakonec. Děkujeme. Že se tu Case pamatovalo a vydal tu věc jako port, ne remaster. Dělá zablokovaná edice dobrý port? Ne. Proč? Osobně přijal něče si Jagaru 13. Ne protože si dobré hry, ale protože si zničí i tu nejlegendární českou hru, tak na programu ji otázal zase pomoji Twitter. Fakt ti nerozumím, no. Oj, takhle. Takhle mluvíš, jako nechci si tě smát nebo takhle, ale zkus to nějak napravit, jo, zkus to nějak zpomalit, zjednodušit tu mluvu, nevím, no. Pojďme se podívat na unboxing na sluchátka, to je tady oblíbené video, se dívám, tak pojďme na to. Unboxing. Ano, bohužel, jsem mi rozbili sluchátka, respektive ne rozbili, ale jednu sluchátku musel hrát. Takže jsem musel zainvestovat a koupit si nová. Koupila jsem teda herní sluchátka CTech, nevím jestli zvedu ani nějak, jak se jmenuje, z webu herní svět, CZ. Upřímně, není tam samá produkace nějak tak, kežby jako vlastně moje sám. A jsem si, když už ten pátek, respektive u mě úterý, tak vlastně udělám video. Přetočím to? Třeba bych to přetočil tady na to. Tady je to dobré, nebo lepší, že tam jdeš vidět víc tebe, jo? Možná proto to více lidí zaujalo, tvoje typická polička, všechno, plakaty, to je super, ty masky, nebo co to máš nahoře. To je úplně super. A... No... Super. Tak na první, kde je RDL? Jako na Nemesis V2. Jako na první dotyk musí být velmi kvalitně, musím říct. Tady. Ok, tak je zkrátka vůbec netušej. Kau, to je obří. A nesli skoro vůbec nic, takže tlumí pěkně. Jestli máme tady dva konektory. Takže, teďka musím někam oběhnout. Každopádně recenze bude, uvidíte v tom samém videu, já teďka oběhnu, pak se vrátím. A Jinak je to dobré, jo. Dobře tuto mluvíš, já jsem se tak zaposlouchal nad tím, hledal jsem něco, co myslím, že bych ti pomohl. Ale dobře mluvíš, jo. Možná by si nemusel odbíhat, ale to je tvoje věc. Jo, super, super. Super místnost, hlavně se mi to líbí fakt to prostředí. Hodně lidí nemá vyřešený vzadu ten prostor, i já tež ne. Teď jsem oddělal ty akustické pěny, které jste mohli vidět vlastně možná prakticky. Od začátku, 6 lidí po dlouhé době něco natáčím, hodně píšu do komentářů lidem, co a jak, co by mohli zlepšit ve videu a takové věci, třeba tady, že by se mohli dát trošku víc natřet, ale ne tak úplně třeba. No to je jedno. Měl jsem klasické trojúhelníčky asi, teď už tam nemám. A tež to vypadalo jinak než teď ta bílá zeď. No. OK, a teď jdeme k hodnocení Henrikse. Já si myslím, že ti poradit takhle, jo, že by ti stačilo nahrávat prostě u té stěny názorové videa, jo. Že bys udělal třeba názor na tu mafii, názor na některé sluchátka a takhle.
možná i ty unboxingy, ale nesměl by si klepat do stůla všude možně a nedělat prostě ty hudební pokusy a jiné blbosti. Hlavně, aby to video dávalo smysl, jo, i lidem kolem tebe, nejenom tebe, že se zabavíš nad tím, jak to natáčíš. A hodnocení tvého kanálu je 4 z 10. A druhý kanál, který tedy mám ve svém dílu, se jmenuje Jednoválec. Jednoválec. Profilový obrázek, no. Bylo by to lepší, kdyby to ještě víc šlo vidět, že jsi na motorce. Dá se to ještě zlepšit, ale přesně to bych tam dal, jo. Tebe na motorce bych dal do toho profilového obrázku. Co se týče banneru, ta fotka tam může být, jo, ale ten fond je hodně špatný. Ten fond je hodně špatný a dal bych nějaký jiný fond určitě a dal bych ho, nějak vystínoval bych určitě, no. Pojďme na náhledovky. Tady máš taky, jo, nějaký Java Mosquito Tuning Sani. Špatně tam máš ten fond daný. Tady taky špatný fond, špatný fond, špatný fond. A je tady špatný fond. A fonty v náhledovkách neumíš. A černé čáry taky nejpadají dobře. Tahle spanělá projížďka ve dvou, to je prostě nejlepší náhledovka, kterou tady máš a toho bych se držel. A ještě rozebírání tady historie v obrazech. Těch dvou náhledovek bych se držel, abych ti mohl takhle poradit. Spanělá projížďka ve dvou, pojďme na to. Přetočíme. Co bych tomu řekl? Jednoduše, není to video pro všechny lidi, pro lidi. Jo, jestli chceš být natáčet na YouTube a asi chceš, když jsi přihlásil do hodnocení, tak takové videa musíš udělat jiným způsobem. Chápu, že chceš natočit pro projížďku nějakou, ale musíš natočit úvod, uvést ty lidi, kam až půjdete, co tam budete dělat, jestli půjdete, nevím, lesem, jestli to bude předbíhačka, jestli to bude nějaký zajímavý úsek. A rozhodně tu jízdu nesmíš mít na tolik minut. To člověka unudí a nepodívá se na 6 minut. Nevěřím tomu, že se někdo díval na 6 minut jízdy. Musíš tam mít nějaký komentář. A nebo jít k nějakému hradu na motorce. Nesmí být hlavní ta projížďka, ale může být proložena v tom nějakém vlogu. Jo? Nebo v tom nějakém povídání o něčem. Pojďme se podívat na to rozebírání. Jo, a v obrázek, jakože tam máš obrázky. Tak. Místo textu jsi to měl okomentovat normálně, jo? Vzít mikrofon a okomentovat, co děláš, když už máš fotky. Nejlepší by bylo video, krátké záběry, jak jsi to odělával. Mezitím na druhém karteru jsem odendal zapalování. Jak můžete vidět, vypadá to takhle a takhle. Měl jsem s tím problémy. Nakonec přijde vyměna ložisek, že kvůli kterým jsem motor rozebíral a koupil jsem tady za KL. Takhle, normálně bys to mohl okomentovat, bylo by to super, takhle s textem prostě, to, jestli chceš napsat knihu, tak tam napiš text, ale jestli chceš natáčet na YouTube, bohužel je to tak, že díváme se na YouTube proto, protože se nám nechce číst třeba kniha a nechcou se nám číst takové dlouhé texty, tak proto se podíváme na video na YouTube a tam to máme všechno jednoduše podané. A navíc ve videu je těžké trefit, když máš další text, za jak dlouho to ten člověk přečte, jo. Je taková rada, fakt se vyhýbat textům, jo, vyhýbejte se dlouhým textům lidí ve videu. Pojďme se na poslední video a to je Java Fichtel Cross. Tady je něco.
To je prostě klasické home video, jo. Čau, první pořádná zkouška opraveného fichtla. Pokud se video líbilo, zanech like, odběr a koment. Díky, opravách bude samostatné video. Radši bych viděl to video o úpravách toho fichtlu, jo. Protože tohle to nebylo dobré video, bylo to takové home video, jo, to dělal asi každý, jo, že si dal nějaké video a za to dal třeba nějaké fotky z akcí a takhle, prostě pospojoval, aby měla tu vzpomínku. Ale úplně tvůj kanál není pro fanoušky na YouTube, jo. A že zvláštní, že třeba to poslední video viděl 119 zhlédnutí, že viděl tolik lidí. Ale podle mě to viděl tolik lidí jenom proto, protože se zajímají o motorky a klikli na to z toho důvodu, že si mysleli, že to bude něco pro lidi na YouTube. Ale nevěděli, že to bude prostě takové home video, kde se nic nedozví. Dávej do videa myšlenku, dávej do videa něco navíc, jo, než záběry z přírody nebo to. Z motorky, musíš tam říct o té motorce něco navíc, jo? Nějaký příběh, co se ti stalo, co děláš. Můžeš to ve více vlnách dělat, jo? Buď být chodící encyklopedie a říkat, co je ta motorka zač, jakého roku je. Potom, za druhé, předělávat tu motorku a říct, co jsi na ní předělal, jak to vypadá teď, natočit tu motorku a takhle. Nebo za třetí, motorku jenom využívat jako ten prostředek přepravy, říkat si, jo, jsem bourák na motorce, ale není hlavní ta motorka, ale hlavní jsou ty příběhy. Takhle vyber si, jak to chceš dělat. A já si myslím, že ty tři typy na YouTube jsou skvělé a jdou tam dělat. A motorkářů je tam stále málo a chceme jich víc a chceme i jednou valec sledovat, i když zatím to není úplně na šale kafe. To mluvím za všechny fanoušky YouTube. OK, hodnocení jednoválce je 2 z 10. A lidi, to je prostý díl vše, ale ještě povím takové vzpomínkové, jako kdo si pamatuje z vás, doufám, že hodně lidí, na moje první hodnocení. Víte, kolik jsem měl odběratelů, když jsem natočil první hodnocení? 2. 2 odběratele. Což je trsté opět. Jo, založil jsem prostě nový kanál na YouTube a první jsem dal nějaké jiné ještě video a potom jsem dal hodnocení. No a měl jsem 2 odběratele. No a postupně se nazbíralo tolik odběratelů, že tomu těžko jde i uvěřit, když dělám stále sérii hodnocení, což je prostě moje oblíbená věc a mluvím o různých věcech, co mě zaujaly, to říkám zase pokec o něčem. A teď mám aktuálně 437 odběratelů, což je skvělé a já věřím, že to do tisícovky dotáhneme a budu pokračovat hodnocení kanálu a budu pokračovat v pokecu a to je to hlavní, co bych chtěl ten kanál udělat. Jo? Prostě uvidíme, co bude dál. Teď jsme u toho, že jsme překonali ten milník 100 hodnocení, což nikdo tady nemá, jo, stýděl hodnocení, nejpík s tím skončil, tak nevím, jestli bude pokračovat nebo ne. A hodně lidí, možná jsem nadchle já, nebo jsou prostě nadšených hodnocení. A já věřím, že série Hodnotím vaše kanály u mě, ani u ostatních, neřekla poslední slovo a můžeme se těšit na další díly i u ostatních kanálů, i u mě. Já se s váma loučím pro dnešek. A jestli chcete, tak se napište do komentáře pod video a napište tam svůj kanál a můžete být třeba v dalším díle, v 101. díle, v 102., 150. a tak dále. Zatím se vám loučím a češť.